V Hradci Králové žije a tvoří spousta zajímavých lidí a já jsem dnes přijala pozvání do přírodní lékárny CZ od paní Jany Kubíčkové. Pojďte se mnou do ulice Vrchlického v Hradci Králové. Jdeme na to. Tak jdem. Jdem na to. Ahoj všichni, dovolte mi, abych vás přivítala při dalším natáčení a hlavně při další návštěvě. Tentokrát jsem se vydala v Hradci Králové navštívit přírodní lékárnu CZ. A nejen tedy přírodní lékárnu, ale hlavně její stvořitelku, jednu ze spolumajitelů, paní Kubíčkovou, paní Janu Kubíčkovou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem chodím velice ráda. Já bych chtěla divákům ukázat, kdo jste, co všechno přírodní lékárna nabízí, hlavně na jaké bázi fungujete, protože to není lékárna jako taková. Ale paní Kubíčková, protože studuje čínskou medicínu, tak spojuje nejen nabídku produktů, které zde můžete zakoupit, ale také nabízí i, jak se to říká, poradenství. Když k vám někdo přijde a něco ho trápí, neví si rady a alopatická medicína není schopná mu pomoci, tak vy nejen, že prodáte produkt, to znamená uděláte obchod, ale vy jste schopná i tomu člověku poradit. Shrnula jste to v podstatě úplně přesně. Kdo jsme vůbec? Mm-hmm. Jsme ten náš tým, jsme teda přírodní lékárna, my primárně teda fungujeme jako e-shop. Jo, to je vlastně to, co to gro, co nás živí. Jo, takže nás najdete na www.prirodnilekarna.cz, kterou se snažíme dělat tak, aby tam ty lidi našli kvalitní věci, věci, kterým věříme, které se pořád mění, jak se měníme my, jak se mění náš přístup k tomu, takže prostě to, co tam bylo v roce 2006, kdy jsme začínali, mm-hmm. To už tam nikdy ani nenajdete. To je 12 let. Vlastně v roce 2008 jsem teda začala studovat čínskou medicínu, takže dalo by se říct, že jsem taky věčný student, mě už to taky 10 let. A dá se říct, že jsem ještě pořád neskončila a naopak je to spíš, že mám pocit, že vůbec nic nevím. Jo, jak jdete hloubš a hloubš, tak nevím, co říkáte, tak zase dál. A to je asi to hlavní, co my tu nabízíme, že to není jenom prodej, když samozřejmě je, jako já se nebudu vůbec za to, že obchodujeme a že obchodujeme dobře. A v čem jsme jiný? Asi opravdu v tom poradenství. Jo, že, ale on je takový v tom trošku taková, nechci říkat úplně, jako to, že ne každý vlastně chce poradit. Mm-hmm. Takový základní ten odhadnout, kdo vlastně chce poradit. A kdo vlastně chce dělat jen tak něco, jako si tam zamít trošku pod kobereček. No. Nebo chodit kupovat zajímavý preparáty. No. Dneska téma čínská medicína je taková jako trošku, že vlastně ani pořádně nevíme, o čem se vlastně bavíme, protože každý si pod tím představí úplně něco jiného. A vy si pod tím představujete co? Co konkrétně děláte? Já si pod tím představuju filozofii, kterou aplikuju na život. Proto není medicína exaktní. Je to něco, že prostě žijete v souladu s rytmy přírody, v souladu s lidmi, kteří vás obklopujou, v souladu s těmi energiema. Takže to je vlastně jako, je to život. A čemu se já nejvíc věnuju, tak je to asi gynekologii. Mm-hmm. Jako nebo oblast, jako v téhle oblasti, protože to je asi nejčastější jako záležitost, se kterou se na mě jako lidi obrací. Je to tím, že pamatujete víc klientek jako žen? Určitě, určitě. Ale obecně, jako když bych řekla, co mě nejvíc i baví, jo, v tomhle tom a s čím nejvíc lidí chodí, tak jsou právě ženský problémy. Spousta složek v kosmetice jsou takzvanými hormonálními disruptory, což jsou vlastně věci, které ovlivňují hormonální aktivitu ženy. Jo, takže i třeba opravdu přemýšlet nad tím. Jak je poznáme třeba v tom inci, v tom složení na kosmetických přípravcích? Ideálně si vybírat věci, kde v tom inci je tak maximálně 5-6 věcí a ještě dokážete je rozpoznat. Jo. Prostě přírodní kosmetika je vždycky v základu bambucký máslo, mangový máslo, míchaný oleje. Jo. Nepotřebujete tam žádný PEGI, nějaký SLS a tyhle ty věci, protože to je úplně zbytečný. Jo, a vy takovou kosmetiku nabízíte, to je důležité říct, proto jsme tady. taky jsem v tom dělala velký vývoj, jo? Taky jsem si, jako, když vám řeknu 5 let zpátky, tak úplně na ferovku říkám, že tohle to jsem tvrdila, to vůbec nemá vliv. Jo, že prostě nejdůležitější je ta hlava a že prostě ta kosmetika, že to tak nějak, jako, že to jsou tak malé složky. Ale pak sama na sobě jsem si vyzkoušela, jak velký rozdíl je, když na sebe dáváte něco, co v sobě tyhle ty hormonální disruptory nemá.
Jo, i co se týče kvality pokožky, ale i prostě toho, jak se cítíte, to je vážný. To jsem se chtěla zeptat, jestli to má vliv na psychiku. Má, má. Obrovskou. Kůže asi obrovskou. Mm-hmm, protože zase, když to vezmete z toho celostního pohledu, tak vlastně kůže je největší dýchací orgán na těle. Mm-hmm. Jo, takže máme tři základní prvky, kterými bereme energii v životě. To je jídlo, dýchání a pak to, co jsme dostali od rodičů, že vlastně i to dýchání je ta pokožka. Mm-hmm, no jasně, největší orgán. Tak, nehledě na to, že vlastně zase kůže přináleží orgánům tlustého střeva a plic, takže tlustý střevo rovná se základ prostě imunity, v plicích sídlí smutek, jo, takže vlastně zase ty plíce, když jsou v pořádku, ve spojení s tou kůží, tak jakoby třeba i zní to nadneseně, jo, je to filozofie, berte to jako, že to prostě, ale nemusíte tolik třeba podléhat smutku. Mm-hmm. Vlastně činou jen kosmetiku, třeba se správným eterickým olejem, třeba z růží. No jasný. Podle čeho vybíráte výrobky nebo firmy, které budete prodávat? Taky záludná otázka. No, proto se na ně ptám. První věc asi jsou zkušenosti. Já, který jako získávám moje osobní zkušenosti. Který mě tak vedou k tomu, co by v těch přípravcích mělo být, co by tam naopak být nemělo. Mm-hmm. Je spousta přídatných látek, které tam jsou úplně zbytečně. Z velké části asi je to intuice. Opravdu mám takový jaký talent vybrat něco, s čím pak chci pracovat. Jsou to věci, které jsou především zdravé a přírodní. Vím, že... A vy nemusí být úplně přírodní. Nemusí být úplně přírodní, protože spousta třeba minerálů, jo, nejsou přírodní. Jo, třeba máme třeba konkrétně hořčík. Jo, hořčík je velký téma. Jo, kvalitní hořčík, vůbec který typ, jo, ale hořčík vyrábíte v laboratoři. To nejsou přírodní věci. Aha, pozor, vážení, to mě zajímá, hodina chemie, tak jdeme na to. Jo, proto tak, to. Jak je to možný? Tak naše tělo je chemická továrna. Ale třeba otázka, že chce někdo nějaký přírodní multivitamín, je v podstatě skoro nezodpovědětelná. Jo, nebo prostě... To nemožný to dostat. Jo, protože ano, jsou byliny, jo, který prostě obsahují nějaký komplex vitaminů, minerálů, antioxidantů. Jo, třeba je příklad kustovnice. Jo, jako zdroj Bčka, Ačka, karotenoidů. Ale je to prostě kustovnice. Jo, není to multivitamin. Jo, takže když už si pak koupíte multivitamin, tak už tam jsou prostě složky, které už někdo vyrobil v laboratoři. A u minerálu je to obzvlášť, ten hořčík, to je prostě klasický příklad, ale to ještě neznamená, že to je špatně. Jo, tam je zase spíš o tom, jakou zvolit formu. Ať se vrátíme tady zpátky k tomu, podle čeho se vybíráte, podle čeho se vybíráte, koho budete prodávat, nebo co budete prodávat. Je pro mě docela i důležitý, jako taková důležitá, že znám lidi, kteří zatím stojí. Jo, že vím, že jim nejde prostě jenom o ten kšeft, o ten obchod, ale že jim opravdu jde o to zdraví, o to prostě, aby byla zdravá společnost, aby byly zdraví ty věci, aby oni žili zdravě, jo, aby prostě a že spolu jako můžeme dobře obchodovat, jo, že Je tam spousta věcí a možná to je daný tím, že já v těch věcech moc nepřemýšlím. Jo? Že když někdo prostě sympatický, jsou mi sympatický ty věci, tak to prostě to vezmu. Jdete pocitově. No, pocitově. Mm-hmm. Ale tam samozřejmě ten rozum, já jako nebudu brát věci, které mají v sobě prostě obsažený aspartamy a prostě sladidla, xylitoly a tyhle ty věci. Prostě zbytečný, no. Jo, takže i z toho vlastně, na popud toho vznikla Sibyl, což je naše privátní značka. A tam jsem si prostě jasně řekla, že ty přípravky budou bez jakýchkoliv přídatných látek. Úplně prostě čistý, jenom to, co chci, aby tam bylo. S čím vším jste schopna poradit? A jak to vlastně u vás vypadá, ta konzultace? Já to mám za sebou, ale já nechám mluvit vás. Tak ono to je taky různý, jo, protože někdo chce udělat víc, tak se třeba objedná, jo, tak jestli to udělá, vypak na něj prostě mám jako spoustu času. Někdo třeba sem jenom přijde v rámci otvírací doby, která je teda od pondělka do středy, a protože dostane nějaké doporučení, že třeba jako bych teda mohla poradit, ale to už je takový, že je to trošku mezi futrama, jo, ale někdy mě stačí se zeptat na 3-4 otázky, jo, a mě ta, jakoby ta souvislost vyjede. To vidění těch souvislostí, nebo jako vidění za roh trošku, bych jakoby považovala já za jeden svých, jako za svých darů nebo talentů, nebo prostě toho, co vím, že mám rozvíjet. Jo. Čtení mezi řádky. Čtení mezi řádky. Jo, vidění vlastně takového toho, že se podíváte z vrchu na ten labirint a
teď přesně víte, kudy ty cesty vedou. Já jsem nás chtěla navést na moji velice dobrou zkušenost s vaším doporučením a s vaším rychlým vyšetřením. Musím teda říci, že paní Kubičková po mně chtěla, jako, ať na ní vypláznu jazyk. Tak je to chvilku trvalo, protože vyplazovat jazyk se nemá, což ale neplatí při vyšetřování v rámci čínské medicíny. A dostala jsem léčivo, které mě vytáhlo z chřipky, při které jsem málem umřela. Že jste mě našli i souvislosti s tím, co všechno jakoby ještě bylo propojeno s tím mým stavem, který se jako velice zhoršil. A já jsem byla za 3 dny jako na nohách. To mě těší. Děkuji za ten vazbu. To je jako výborná. Určitě, jazyk je první, jako, co já chci vidět, jo. A někdy to je takový vtipný, že samozřejmě, když máme tu konzultaci, tak je zavřeno, že jo, já prostě na to mám klid, ale někdy prostě ty lidi přijdou, teď je plná prodejna, já po někomu chci, aby na mě vyplás jazyk. Ježišmarja, jazyk se nevyplazuje, teďka je to taky jako i docela intimní ten jazyk, jo. A teďka si říkám, ježiš, já mám hnusný jazyk, kam to nevadí, já to potřebuji. Tak. A tam jako krásně vidíte, jak ten člověk pracuje s tekutinama, jestli tam je horko, chlad, jo, to už poznáte prostě, ale paradoxní je, že vrno stačí někdy použít selský rozum. Jo, že asi logicky, když je tam horko nějaký v těle, tak jako ani nemusím moc přemýšlet, že ten jazyk bude červený. Jo, že když je vysušený, tak prostě asi tam bude málo tekutin. A pak se podíváte na toho člověka celkově, jestli je někde zadržuje, nebo jestli celkově je prostě konstitučně vysušený. Přírodní lékárnu vedete se svým panem bratrem, který ovšem tady v Hradci Králové není k vidění, má na starosti Brno. Jeho taková aktivita v téhleté firmě je z větší části ta obchodní, jo, taková ta mužská. Jo, to prostě to, a taky to udržování mě v nějaký linii, jako, hele, tak tady už ti nerozumím. Jo, to je jeho klasická, tak tady už ti nerozumím. Takže plány do budoucnosti jsou. Určitě. Jsou nejen tedy s obchodním místem, ale taky i s vlastní značkou, se Sibyl. Chystáte nějaké novinky? Chystáme novinky. Teď vlastně Sibyl má aktuálně 7 produktů. S tím, že nejprodávanější je určitě to magnézium glycinát, nebo bezglycinát hořečnatý. A kozinec, to je jako zase moje oblíbená bylinka. A chystáme teďka nový produkt Boswellia. Boswellia serrata, kadidlovník, což je teďka taková hodně aktuální bylinka, nebo hodně se o ní mluví na záněty kloubů, vůbec jakoby na pohybový aparát, a mám pocit, že to je takový něco, co nám tam chybí trošku. Jo. Zatím se nepouštíme do kombinací, píš jednodruhový, zase čistý, prostě bez jakýchkoliv přídatných látek. Budeme balit do skla, do větra, jo, že samozřejmě v rámci vývoje už ani ty plasty už jako nechceme moc mít. Takže jen co se dobalí aktuální šarže, tak už pojedeme ve skle, který je plně recyklovatelný, když se teda správně donese do sběrného dvora. A taková novinka, co souvisí s tím, co tady děláme, je, že Přírodní lékárna chystá svůj vlastní YouTube kanál. Jo, ano, tak o tom chci dělat maximum. Protože jste mi to nakousla v zákulisí a to je pecka, to, co chystáte. No já úplně nemám tu představu ještě. Mám představu o prvním videu a jako ta představa toho budou prostě praktické rady do života. Jo, jak si pomoct, to první video bude třeba od ucpaného nosu, jo, nebo od alergického záchvatu. Jo, a prostě za použití různých masážních technik, stimulace akupunkturních bodů, prohřívání moxo a tak dále. Jsou to věci, které jsou tak moc účinný, jo, že úplně škoda je nechávat jenom prostě do nějakých terapeutických prostě místností, kde když si člověk s tím může jako velmi dobře pomoct i sám. No a ukázala byste nám třeba, jak, co s tím záchvatem třeba? To byste nás tady musela položit. Dobře, tak něco z našího, něco jiného. Něco rychlého, třeba na ruce nějaké body. Ukážu vám na ruce jeden bod, ale ten vůbec nesouvisí s čínskou medicínou. Jo. To je bod mého dědečka, který teda už není mezi námi, nicméně byl mým velkým učitelem. Zpětně teďka v poslední době na ně tak často vzpomínám, protože měl vždycky tak velkou pravdu. Jako, jo. Úplně mám sousí kůži, když na to vzpomínu. A vždycky, když nám bylo špatně, a na ruce, na obou rukou to je, jo, vždycky si nahmatáte místo, který takhle vede od palce. Jo. Je někde asi tady Hans. V téhle oblasti, za kloubem, ono, si ho nahmátete a dělá se tam taková boule. On tomu říkal čemer.
Jo, a tenhle ten šemer, když tam nahmatáte, teď ho tam, ty tam není. Teď jo, tam protože teď jsme se nepřejedli, tak tam no, není. A no, on se tam udělá ve chvíli, kdy vám to, tak ho rozmačkáte, ono to bolí teda hrozně, jo, ve chvíli to prostě bude bolet, tak ho pořádně rozmačkáte. Takhle s tím uděláte, dvakrát, třikrát si krknete a je... Fakt? No, a je takže bolesti. I pro děti je to dobrý, je to, mi co nesedne. Je to výborný pro děti, přesně tak. Akorát děti na to reagují velmi silně, takže ty pak většinou zvrací. Aha. Jo, protože je to jakoby hodně takový, nebo aspoň moje zkušenost je taková, že opravdu, když jim tam hmátnete, tak to jako vylítne, no. Mm-hmm. Jaký druh zboží u vás mohou lidé nakoupit? V podstatě všechno, co se tak jako týče zdravého žití, kromě teda nenajdu u nás zdravou výživu, jako takový jakože obecní ločky a takový to jídlo, to jako nevedem, protože to není ani něco, s čím já bych úplně žila, protože jak jsem říkala, mám docela ráda to jídlo. Takže vlastně u nás najdete bylinné tinktury, bylinné kapsle, čínské medicíny, ajurvédské medicíny, naše tradiční medicíny, tudíž naše bylinky, kosmetiku přírodní, která teďka aktuálně prostě třeba je to ta Soubhory, kterou mám moc ráda. Teďka nově tam jsou nějaké ekologické prací prostředky, biokartáčky plně rozložitelné, pasty zubní, které neobsahují prostě žádný SLS, fluorid a takovéhle věci. Knížky tam najdete, zajímavé, které mě třeba zaujmou, tak si je tak jako na ten obchod dám, není to určitě stěžení sortiment. Co? Ušní svíčky, jo, třeba pro děti. Přemýšlím, houby, hodně jako já v praxi používám hodně imunomodulační léčivý houby. Co ještě by mělo zaznít? Já vůbec nevím, já jsem si mi to zaznělo dost. Byla jsem hostem paní Jany Kubíčkové v přírodní lékárně CZ. Ahoj. Naschledanou.